Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Pozval mě Nerem. A co si na to řekl? Ne, vůbec se rozsvítili očička. Jak jako kameraman ukončuje rozhovor? Cenzuru? Kdo si stěžuje? Nebuď tak ostrá na sebe. Já si nepochopil ten vtip, promiň. No ty, a já nevím, jestli by dva chlapy jako mohli vychovávat dítě, víš? My možná. A tebe se na to nikdo nemá ptát, ty debile. Dobře, no co, promiň. Pozor, ne. Aspoň mám téma pro moji mámu feministku. Mě vychovaly taky dvě ženský. Fakt? No je to vidět. Jaká událost, která se odehrála posledních pár měsíců v nějakém našem veřejném prostředí, nebo ať už online, nebo offline, něco v novinách, prostě něco, co tě jakoby strašně naštvalo, anebo příjemně překvapilo? Jaká emoce, jako něco, co se stalo v rámci České republiky, nebo i světa, u kterých jsi cítila nějakou emoci? Moc nevím. Nenapadá tě nějaká kauza? Nebo že Jon Stewart se vrátil do Daily Show, tak to mně přijde super, že bude komentovat před volbama tenhle ten utkání dvou staříků, tak to se docela těším na to. Uh-huh. A něco, co tě naštvalo? Asi nic moc. se snažím nenaštvávat. Mělo by mě něco naštvat? Nějaký emoce byste asi mohl cítit u něčeho, ne? Tenhle AI model ještě není tak dobrý, aby cítil emoce. To je tak tím klackem. Udělej něco. Ne, nevybavím si teď nic. Dobře. Promiň. A s kým jsi se naposledy pohádal? Asi pravděpodobně s mojí přítelkyní. Kvůli čemu? Asi chtěla jít doleva, já jsem chtěl jít doprava, když jsme byli na dovolený, nebo něco v tomhle tom duchu. To nic zásadního. Jsi hádavej typ? Hodně, no. Jsem si na tom založil živnost docela. A i v rámci osobních vztahů s lidmi? Ano. Uh-huh. A přišel to je terapie, tenhle z toho pochopil jsem to. Přišel jsi na to, čím to je? Že jsem hádavej typ? To ne. Je to terapie tenhle, nebo to je? Je to rozhovor. Je to rozhovor, jasně. Jako on, a dobrý rozhovor občas má jako prvky terapeutický. Já rozhovory proto nedělám. Jako většinou to je monolog, že na někoho křičím. Ale Janko, chtěla bych dodat, že ty jsi člen se skupiní Honest Guy. Z nějaký, to je jaká kapela roková. Vypadá to, že jsi Honest Guy. Aha. Asi v real talku. Yeah. Takže čistě teoreticky. Bych měl být honest. Ano. Dobře. A real. Já se o to pokusím. Jasně, rozumím, kam míříš. Já se o to pokusím. Já jsem četl diskuzi pod naším posledním rozhovorem, už dávno teda, a tam jsem dostával hrozně za uši, že jsem na tebe byl jako ošklivý chvílema. Jo, to je možný. A cítila jste tak, že jsem na tebe byl ošklivý? No, nějakou chvilku jsem si říkala, že se chováš jako k***. Fakt? Vážně? Počkej, teď. Ale nebylo to jako během celého rozhovoru. Tak jsi mě pozvala znova, prostě, aby jsme to dořešili. Okay. Ale musím říct, že každý se občas chovám jako k***. Já mám proto velkou míru tolerance. Jsem si to chtěl přečíst, než jsem sem za tebou šel, abych vlastně viděl, co byly ty momenty, že jsem se k tobě choval z pohledu tvých diváček a diváků neúctivě. No, ale já jsem zase na ten rozhovor podívala, aby jsme se neopakovali teďkon. A tak tam jsem se nedostala na kritiku tvoji, ale dost nahoře byla kritika mě. Že to úplně, že příšerný otázky. A přitom já jsem se pak podívala na ten rozhovor a říkala jsem si, že je docela dobrý jako talk, jakože. Nechápu, proč mě tam kritizují. A oni to nerozepíše, oni jenom mi píšou blbý otázky, ale já mám pocit, že blbá otázka je absolutně relevantní věc. Jako. Asi je, no. Wow, začíná to z ostra. Janku, ty máš fotku a.k.a. Spider-Man v masce a chytáš tam toho roličkáře, máš tam, je to i z videa. Pojďme si zahrát takovou hru, kdy společensky prospěšným youtuberem přiřadíme
buď nevím, komiksovou postavu, anebo nějakou postavu, která bojuje vždycky na straně dobra. Víš, jakože prostě, nevím, vezmeme Jirku Boríška, tvého kolegu Honzu a přiřadíme, ty přiřadíš nějakou právě takovou postavu, která bojuje na straně dobra. Jakože řeknu, že Jirka Boríšek ty jsi jako... Spider-Man prostě. Já jsem Spider-Man, no. Já už ten už je daný. Ty, tak... Jasně. To jsi se v Master Spider-Man. Jasně, takže Jirka Boríšek je... Já neznám moc superhrdinu. Tak Jirka Boríšek je Superman. Mm-hmm. A co tvůj kolega Honza? A můj kolega Honza je Batman. Sedí, sedí si. Hele, kdo ještě je podle tebe společensky prospěšný youtuber? Společensky prospěšný youtuber? Mm-hmm. Asi ten, který to myslí dobře se společností. Tak já ti pomůžu. To je takový to jako prompt tomu AI, ne? Jako prodluž tyto dvě slova na celé souvětí. Společensky prospěšný youtuber je například ten youtuber, který prospívá společnosti. Dobře, tak co třeba Kovy? Kovy. Jo? Uvidíš, Kovy taky, určitě. Kovy bude... Jaký by byl superhrdina Kovy? Já opravdu mám problém, že asi neznám moc superhrdinu. Iron Man ne. Já bych chtěl být, víš, který já bych chtěl být superhrdina. Takovej ten... jak se jmenuje? Kick-Ass. Toho jsem měl hodně rád. Mm-hmm. To je vlastně takový absolutní loser, který opravdu je loser. A, ale pak se mi líbil takový ten, jak střel tou pistolí a pak inhaloval ten kouř z té zbraně. Jak se jmenoval? To nebyl BDS. Nějaký jiný. To je jedno. Zapomeň na to. nevím, kdo by byl Kovy. Dobře, co fabulace Jana Špačka? Honza Špaček je prospěšný? Jestli je Honza Špaček prospěšný, jasně. Rozhodně v učení na damu Never Break the Character. Sedím, no. Tak si neseď na anténě. Tak kdyby to bylo nějaký blbý, tak křič. Po obsahové stránce nebo... Po formální. Po obsahové stránce je to dobrý. Mně se to líbí. To je můj absolutní majstrštyk, když jsem natáčel s DJ Lukaso a DJ Uva. Vzpomeneš si na tyhle ty dvě postavy pražské scény? A já jsem dělal kameramana, nevím komu, jako vím komu, ale nevím, co to bylo za pořád, Roman Buťa, to vybavíš si, kdo je Roman Buťa? A dělal rozhovor s Lukasem a Uvou a už to bylo strašně dlouhý a byla to strašná nuda a ta beta, stará velká kamera, byla hrozně těžká. A já jsem musel nějaký moment, jsem to típnul a říkám, hele, to stačí, to už jako melete úplně. A ten DJ Lukas úplně říkal, jak jako kameraman ukončuje rozhovor? A já říkám, fakt to je úplně nudný. Ne, ten nejsi nudnej. Jo, tak právě tvůj kameraman si to nemyslí. Ještě když, že mu to je zvukař. To ještě je horší. Jsme taky dělali, to bylo taky dobrý, že jsme točili. Stočili jsme s někým rozhovor a já jsem spoza kamery řekl, hele, vůbec jsem to neslyšel, jako ty posledních 10 minut. A ten moderátor řekl, a to stejně nebylo moc dobrý. A já říkám, nebylo, tak jdeme dál. Jsme dělali s Kazmou na misce, to bylo fakt dobrý. Na misce? Jako český mis. Že s Kazmou, ty jsi byl kameraman a Kazma tam měl... Já jsem byl podrž kamery. A Kazma dělal rozhovor s miskou. No, on exekuoval ty moje fóry. Dělali jsme si srandu tam tehdy. Jo. Tak tyhle dva mě utkvěly, že byly jako vtipný. Jo, dobře. A tak vrátíme se... Jasně, co to bylo? Jaký jsou dobrý youtubeři, jaký jsou superhrdinové? Kovy, nevím, jaký by byl. Debatní deník, který samozřejmě znám, nevím, jaký by byl superhrdina. A tak jaký ještě youtubery známe? Třeba Honzu Špačka, tak Honza Špaček, ten by byl možná ten Kick-Ass. Never break the character. Uh-huh. Kdo ještě? Co Mikýř? Mikýř, samozřejmě ještě znám Mikýře. Je ještě prospěšný? Jestli je Mikýř prospěšný, tak záleží komu. No, všeobecně. Všeobecně, jasně. Proč by nebyl prospěšný Mikýř? A jaký by byl? Superhrdina? Mikýř. Mikýř je sám sobě superhrdinou, ne? Napadá tě někdo? Očividně už jsme překročili limit jak youtuberů, tak superhrdinů, který znám. Takže... Co Kazma? Je ještě Kazma? Prospěšný pro společnost? Se jenom doleju vodu, pardon. Kazma je určitě prospěšný pro společnost. Ježkovi, řekni, každý je prospěšný pro společnost přece. Co to je za otázku?
Promiň. Každej? No jasně. Každý YouTubeový tvůrce je prospěšný pro společnost? Každá bytost je prospěšná pro společnost. Ale my se teď bavíme o YouTube tvůrcích. No tam samozřejmě výjimky asi budou. A Kazma točí na YouTube. Netočí na YouTube. A ty si opravdu myslíš, že každý člověk je prospěšný? Asi nějakým způsobem, jo, ne? Ne. Ne? Každý rozhodně ne. Tak jo. Nebuď tak ostrá na sebe. Dobře, no co, promiň. To je zvolně. A fakt, jasně, že tak každý je něčím přece to. No tak jako, dobře, tak pojďme rozdělit teda tu prospěšnost na, nevím, že prostě děláš v práci něco prospěšného, pak děláš pro svoji rodinu něco prospěšného a pak děláš, nevím, pro... Kde je soudce toho, že to, co děláš, je prospěšné? No jenom, že jsou lidi, co nedělají nic z toho. Prostě jenom dechají vzduch. To je pohodě, máme ho plno. Co děláš? Jenom dechám vzduch. Tak to nejseš prospěšný. Ale možná vydechovat ten oxid uhličitý je taky si způsobem prospěšná věc, co já vím. Jo, to je pravda. Tak dýchej. Věřím, že v každém je troška dobrá přece a každý je něčím prospěšný. A jestli jsou nějaký youtubeři, kteří vyloženě nejsou prospěšní, asi jo, ale asi se na ně nekoukám, nebo se jejich neprospěšnost ke mně naštěstí nedostane. A napadá tě nějaký superhrdina, který by si přiřadil pro Kazmu? Aquawoman. Má rád vodu. Proč ne? Proč ne? Haleď, má rád Johnnyho Deppa. Jo? Já nevím. Každý má rád Johnnyho Deppa. Jo? Ty nemáš ráda Johnnyho Deppa? Nevím, jsem neutrální. Tak dobře. Máš nějakou uchylku? Uchylku, co to je uchylka? Ne, nic mě nenapadá, promiň. A guilty pleasure? Guilty pleasure. Jo, to vždycky mě něco napadne a teď mě nic nenapadá, tyjo. Co je moje guilty pleasure? Koukáš? Mražená pizza, rád jim mraženou pizzu. Fakt? Moc rád. A to není guilty pleasure, to mám prostě rád. A to nejsi jediný, kdo to dělá. Je nás víc. Si říkám, že ten mrazák vždycky, když je plný v tom Tesku, že někdo to jíst musí, že guilty pleasure. Uchylka, že třeba nakupuju zboží jenom ve slevě, že by nikdy v životě bych si nekoupil prací prášek za 500, když vím, že další týden bude stát 300. To mi přijde takový zvláštní. Takže tím pádem střídáš ty prací prášky. Já vím to úplně jedno. Myslím, že to je stejný. Nebo si koupíš 3 a dáš si je vedle sebe, protože ti vydrží nějakou, tak to asi je úchylka. A všechno třeba, jako tankuju třeba jenom u ONO. Jako nikdy bych v životě si nevzal benzín na Shellce, kde stojí 45 korun, když stojí o 10 korun míň. A na té nádrži to je rozdíl 1000 korun, tak to mi přijde zvláštní. 1000 korun? Tak když máš 80 litrovou nádrž, tak je to 800 korun. To je docela. Máš 80 litrovou nádrž? Já mám Volvo. Jsem si říkal, hlavně nezní jako kokot v tom rozhovoru. 3, 2, 1, už to je tady. A jaký máš Volvo? Tak to jsem si řekl, že je úchylka, promiň. To mě napadlo jako úchylka. To je super věc. Je to super věc. Děkuju. Všichni nakupujou ve slevách. Máme content na výzka. Ejdamane. Mám Volvo V70 z roku 2001, takový to starý. 2001. No. A takže to hodně žere. Ne, moc ne. Ne, kolik? Ne. Jako na tu plnou nádrž ujedu 1000 kilometrů, takže třeba 8-7 litrů. Ale ono, když tankuješ u ONA, tak ten benzín je v podstatě zadarmo, takže to je... A co kvalita benzínu, to neřeší? To je zajímavá otázka. Já jsem si jakožto investigativní novinář na toto posvítil, protože mě to zajímalo, protože téměř každá čerpací stanice ONO má u sebe jako napsáno, natankoval jsem a rozbilo se mi auto. Jsi říkal, to je zajímavý, to tady prostě každý, kdo natankuje u téhle čerpací stanice, musí mít rozbitý auto. A není to tak, dokonce čerpací stanice ONO dostala pokutu za kvalitu nafty, co jsem se tak dohledal. A bylo to za přílišnou kvalitu nafty, že tam jako měli nízký podíl té biosložky. A druhou pokutu, kterou tank ONO dostala, o který vím, tak to je nejvyšší pokuta v historii, jakou kdy dostala jaká směnárna, tak to dostala tank ONO, což je mimochodem nejlepší směnárna v celé České republice, protože směňují ve velice výhodném kurzu, tak dostali od České národní banky pokutu, myslím, že to bylo přes milion, protože nedali předsmluvní informaci tomu, kdo měnil ty peníze.
tak to je taková hrozně nudná zajímavost, když se mě ptala na ty úchylky, jak tím mám, tak třeba, že jsem schopný mluvit minutu, aniž by to kohokoliv zajímalo v té místnosti. Budeš se divit, Janko, budeš se divit. Tvá kameramanka právě vykoukla spoza té kamery a řekla, to je v pohodě, já už jsem to vypla. Pardon. Ona nerozumí česky. Jako fakt? Je tady to začal úplný dada. Co naopak, jakože špatný youtuberi, společensky neprospěšný, jestli by tě někdo napadá, komu by si zároveň mohl přiřadit nějakou postavu zloducha? To neříkám, že jsou neprospěšný, ale rozhodně mě nebaví, když dělají to stejné, co dělají ty předchozí. Takový to, že to jenom vidíš a začneš to dělat. Monkey see, monkey do. A nedávno to někdo pojmenoval. Mr. Beastace YouTube, kdy všichni začnou dělat to stejný a všichni mají stejný názvy videí a všichni stejný obsah toho, co tam dělají, tak to je divný. To mě přišlo zvláštně. A vím, že existoval český kluk, který se jmenuje má ho rádi děti Fizi. A Fizi myslím, že to bylo u nás, jo. Tak ten už vyloženě jako kradl ty náhledové obrázky a ty názvy, což dle mýho je úplně stejná krádež, jako kdybys prostě někomu ukradl auto. Protože si myslím, že ten nápad má nějakou hodnotu a cenu a ten klub to prostě tak bere. Tak to bylo divný. Jsem řekl úplnou kopii, no. Ale zároveň si myslím, někde jsem uviděl nějakým rozhovoru, asi to je docela rozumný kluk, asi ví, co dělá, jenom tam je třeba pro mě nějaká hranice, co jako můžeš parodovat, nebo kopírovat, nebo ukrást. Tak to tam. Napadá ti třeba nějaká holka tvůrkyně? Co dělá? Moc ne. Co dělá prospěšný obsah? Nebo aspoň nějaký dobrý obsah podle tebe? Skvělý obsah dělá opět Česká televize, pořad What the Fact. Vím, že na něm spolupracuje minimálně dvě ženy. ale něco, co by dělala vyloženě holka, mě nenapadá. Tebe jo? Nebo tvých věcí? Na YouTube. No, tebe jo? Co ti napadá? Určitě nějaká bude. Taková sausage party ten YouTube, co? No, nejenom YouTube. Svět. tady jsme menšině. Tak holky, nebojte se prorazit na YouTube. Není to nic těžkého, věřte mi. Byla to dobrá motivace? Asi jo, jasně. Tak není to nic těžkého. Není to nic těžkého. Stačí vymyslet něco, dobrý nápad. Stačí něco vymyslet. A to slovo vymyslet je podle mě strašně důležitý. Já vždycky právě mám pocit, že ty lidi je nenapadne, že můžou mít nápad, že to je takový to, jo, tak jestli chci dělat tohle, tak to musím dělat stejně, jako to dělali ty všichni přede mnou. Jako Instagram couples, takový ty, jak dělají ty scénky, tyjo, to je fakt, to je největší zlo, tyjo. Jak ses mě psal, jestli něco prospěšné, tyjo, tak to je, to není, no, asi prospěšné. Instagram couples. Já to říkám tak potichu, aby to nebylo moc slyšet, protože to jako, to je tak nejhorší. Co znamená přesně Instagram couples? To je takový typ, prostě jak dělají ty fóry na tom Instagramu. Jo. No, to je no. To je fakt shit. Ty nekonzumuješ takhle obsah? Strašně právě. Většinou se dívám lidem přes rameno v metru, to mě baví nejvíc, to je skvělý. Včera jsem pozoroval především kluka a on scrolloval a už na to nekoukal, to mě přišlo ústý. Když mě se stala jedna tak hezká věc, to musím říct. Řekni. Já jsem nastoupila do tramvaje a seděl naproti mě kluk. Začíná to skvěle. No, já nevím, kolik mu mohlo být. Tak 14 třeba. Aha. A koukal jako na telefonu, něco měl sluchátko a koukal. Já jsem se na to podívala, viděl jsem sebe. A já úplně jako jsem byla překvapená, jako že byl mladý, protože já mám starší publikum. Aha. A on tak jako koukal. A pak já jsem na něj koukala a úplně čekala jsem, až zvedne oči. A on se tak jako viděl. To bylo hrozně hezký. No a jako jsme se na sebe usmáli a dala jsem mu Hero přístup. Já říkám, wow. Viděl jsi to celý, jako je na Hero a on, že ne. Říkám, chceš přístup zadarmo? A on, že jo. Tak jsem mu to poslala. To je hezký. No, to bylo to hezký. A ukázal si, že to byl revizor, on zkontroloval, že nemáš lístek. A
top 300. Mě úplně buší srdce, ty. Chceš obejmout? Nechci. Ne, promiň, já to jsem myslel zlé, jako. Top 3 státy, které sledují váš kanál v angličtině. Německo, Amerika, Anglie, myslím. Nebo Velká Německo Británie. Na prvním místě? Tyhle tři se tam nějak střídají. Vím, že hodně tam je Amerika, asi často bývá první. A nějaký město konkrétní? Nebo? To ne, to už jsem nekoukal. Proto často ten, když děláme toho Honest Guide, tak třeba říkáme v dolarech částky, anebo to jako v uvozovkách cílim na ty Američany. Jasně, jasně. Mám, no? Ano, ano. Mám se hnout? Něco mám udělat? Říkejte. Máš být milej. Já si... Aktuální podvody, kterými se zabýváte? Teď jsem se hodně dlouho věnoval dětem, co se podvádí se sluchátkama falešnýma a k tomu se ještě trošku dál jako věnu. Ty AirPody. AirPody. A to už je venku, ale to, co ještě není venku. To já o tom většinou nemluvím, protože ono by, tebe by to nezajímalo. To tak většinou je. Nevím, mám to nějak tak jako vyzkoušený, že to většinou lidi zajímá, až když to je ten hotová věc. Já to neumím tak dobře odvyprávět ústně, jako v tom videu pak. Mm-hmm. Tak na to navazuje moje další otázka. Bylo téma, který jste rozpracovali, ale nevyšlo video? Jo, teď nedávno a bylo to o autopůjčovně. Bylo to poměrně složitý, kdy člověk si půjčil auto, podepsal šílený smlouvy, kde mu mohli dát pokutu za to, že by překročil rychlost. A pak jsme to neodvysílali, protože to nebylo tak silný téma. A docela jako, nestávali jsme nad tím tak dlouho. Uh-huh. A ještě nějaký mítem? Spíš jsou věci, o kterých fakt dlouho mluvím, jako dlouho, dlouho, dlouho a pořád se mi nedaří je exekuovat, nevím, jak to říct, jako odpálit. A tak snad na ně někdy dojde. Uh-huh. A kdy poznáte, třeba v rámci toho prvního příkladu, kdy poznáte, jestli to je, jako, kdy už to máte přestat? Kdy už se tomu věnujeme, to poznáš asi hned. To poznáš jako po nějakým prvním dni, nebo... Jo, to nemá potenciál. Já jsem třeba u tohohle z toho, co jsme točili, tak když jsme to s Honzíkem začali točit, tak on už jako chtěl točit, jak to nějak připravujeme. A já jsem mu říkal, hele, to netoče, já si myslím, že to nedopadne. Takže to nějak jako vlastně asi cítíš hned. Což neříkám, že mám věšteckou kouli, nebo že to je Minority Report, kde já dopředu vymysli, někdo je podvodník. A když točíš 15 let vlastně stejný podobné věci, tak už to tak nějak tušíš. To je intuice? No jasně, nebo tak intuice. Intuice. No počkej, ty se tomu nesměj. Čekám. Směju se tomu, asi bych nepoužil slovo intuice. Je to nějaký, tak máš nějaký srovnání, tak furt všechno srovnáváš s něčím, že jo? Což ale pak znamená, že se můžeš taky jednoduše zmýlit. No a co intuice? Posloucháš to intuici? Rozvíjíš svoji intuici? To nevím, jak se rozvíjí intuice. No třeba, já jsem zjistila, moje dcera dostala tarotové karty. A já jsem zjistila, že ty tarotové karty je geniální věc na rozvíjení intuice. Opravdu? A jak se tam rozvíjí intuice? No protože ty dostaneš nějakou kartu. Aha. Jako ty samozřejmě víš, že to je prostě... Že to je co? No, že to dostaneš kartu a ty tomu sama připisuješ význam té kartě. Mm. Jakože jakákoliv karta ti bude dávat smysl a bude odpovídat na tvoji otázku. Jakákoliv prostě z tý. A ten význam dodáváš ty. A ten význam ty vlastně dodáváš ne jako racionálně, ale hodně intuitivně. Že? Začneš poslouchat nějaký jakoby hlasy ve svý hlavě. A vlastně občas si nemůžeš odpovědět na nějakou otázku, protože jako třeba ve mně je ta racionální složka velice, velice aktivní, jo? Že prostě já všechno podmiňuji nějakým analytickým. A právě tu intuitivní stránku mám dost zanedbanou a občas neslyším věci, které bych jako měla slyšet ve svým nitru. A zjistila jsem, že zrovna ty tarotové karty mi pomáhají vlastně občas slyšet nějaký hlas ve svým vědomí, který ignoruju. Je to dost komplikovaný asi? Je to na mě asi hodně komplikovaný. No, to nechápu vůbec. No, nechápeš, no? Ne, tak. Promiň. Jsem hodně jednoduchý, si myslím, že to začám zjišťovat, čím jsem starší. Ale můžeme to celý vystřihnout? Myslím si, že jsem úplně zbytečně tady měl monolog na 5 minut. Ne, pohodně, bylo zajímavé. Já jsem celou dobu přemýšlel ještě o horoskopech do toho, že to je taky nějaký takový téma, který...
Dobře, intuice. Nerozumím, jak ale to... asi horoskopy fungují podobně. No, já si myslím, že horoskopy jsou prostě společensky tolerovaný podvod a je to odporný. To určitě. To jako souhlasím, no. Ale jako lidi, co to čtou a co tomu dávají nějaký význam, tak myslím si, že to funguje jako podobně jako u mě, že vlastně připisuju nějaký významy nějakému dění. No a já si ale myslím, že je dobrý k tomuhle tomu přistupovat s nějakým vědomím toho, že to kontroluješ ty a že to je do jistý míry sranda. To určitě. A myslím si, že ta hranice třeba pro mě u těchto věcí typu horoskop, ta hranice podvoduje, dokud ti za to nikdo neučte peníze. Že ve chvíli, kdy ta kartářka nebo vědma ti něco říká a říká ti to tady jen tak, ale ve chvíli, kdy ty platíš 90 korun za minutu, kdy voláš, tak je to normálně podvodnice. Nic jiného to není. Ona si vymýšlí a ty jsi v nějaký životní situaci, kdy jí věříš a často jsi třeba v tíživý situaci finanční a utrácíš peníze za to, že ti někdo vědomě lže, tak to si myslím, že je fakt odporný a překvapuje mě, jak jsme společensky jako dospěli k tomu, že to je sranda, že taková ta, jak se jmenovala ta vědma, vidím velký špatný a stal se z toho jako méma, je to velká sranda a už jsme nikdo neviděli ty babičky a dědečky, kteří tam lidi. Jako volali každý den a jako jim to přinášelo možná nějaký dobro, akorát nevím, jestli to dobro mělo hodnotu 100 korun za minutu, což je dražší než ta nejdražší terapie, která může být. Tak to mi třeba přišlo zvláštní. Jasně, tak určitě, jako my s těma kartama my si hrajeme, je to pro nás hra, která je zadarmo. Ne, jasně, já vím, a teď jsem to nechtěl vůbec chodit, fakt ne, jenom prostě ve chvíli, kdy prostě někdo by ti řekl, a to oni to fakt dělají, já jsem o tom kdysi dávno, dávno točil, že a seděl jsem u toho, kdy ta ženská mi vykládala karty a řekla, vidím jako těžkou nemoc ve vaší rodině. A já jsem řekl, OK, a dál? A on řekl, no dál ti to řeknu za 100 dolarů. A to jsem si vlastně říkal, tyjo, to je úplný úlet. No. To je neetický. No, dost. To je, no. Což mimochodem tyhle ty vědmy, já jsem o tom chvilku točil, taky to vlastně nedopadlo. Ona totiž umřela, ta vědma, a mně pak přišlo vlastně zvláštní pokračovat v tom natáčení. Tak oni velice dobře věděli, že nesmí předpovídat zdraví. A vždycky jim tam někdo zavolal a řekl, mě by zajímalo to, jak bude mý dceři, nebo jak bude můj muž zdravý. A ona, tahle ta ženská, vždycky řekla, to je jenom energicky. Já jsem moc jako nechápal, co to znamená. Pak jsem samozřejmě pochopil, že ona jim to neřekne živě do toho vysílání, ale někam si je vezme bokem, kde jim znova nechá vytočit tu linku za těch 100 korun a tam jim začne říkat, jak manželovi bude dobře nebo jak manželovi bude špatně. No. A to prostě je blbý. Jak je možný, že vy jste se takzvaně nevyhrotili s Honzou? Už jste dlouho na YouTube. Už jsme dlouho co? Už jste dlouho na YouTube. Už jsme dlouho na YouTube. Vy jste neměli žádnou kauzu až na tu Spartu. Že vás zaplatila Sparta, nelíbilo se, udělali jste PR Spartě, ano. A nelíbilo se to prostě. Slávy. Tak neměli jste žádnou takovou jako větší jako kauzu, za kterou by vás... Spartu, to se fakt nelíbilo. Slávy. Za kterou... Pak přišla Slávie. Ty jsme dělali trdelník pro Slávy virtuální. A Sparta měla nejlepší reakci. Já jsem... Slávie... Teď tam hráli ty velké Moravce, takový jako utkání benefiční, vybírali se peníze na Ukrajinu a já jsem jim řekl, že bych jim tam šel prodávat trdelník, bohužel jsem pak nemohl, byl jsem na dovolený, tak ho tam měli virtuálně a vybrali se nějaký peníze a právě lidi říkali, hej, počkej, ty podporuješ Spartu a ty jsi tady na Slávy a někdo ze Sparty vystřih tu část toho videa, kde já říkám, jestli chcete vidět nejlepší fotbal v téhle zemi, tak jděte na Spartu a dali to pod ten post té Slávy, tak to mi přišlo milý. Takže ty jsi fanda jak Slavie, tak i Sparty. Byl jsem asi víckrát v životě na Spartě, na fotbale. Ale nefandím žádnému klubu. Jsi fanoušek sportu obecně. Moc nechodím běhat. Ale nevyhrotili jsme se snad s někým zatím. No a jak je možný? Je tam nějaký evidentně nějaký regulační mechanismus? A je to tím, že jste dva, že máte tak jako, že si nastavíte občas nějaký zrcadlo navzájem? Jakože spousta jako YouTube tvůrců se nějakým způsobem vyhrotí, nebo... Co to znamená vyhrotí? No, mají nějakou kauzičku. Třeba? Za kterou je například pak jako nějak jako část společnosti kritizuje. To mě třeba...
No, tak třeba teďkon posledně Checkout, ten streamer třeba streamoval... Ty krásno, no to jsem viděl, to je neuvěřitelné. No, streamoval vlastně to... Novináři se zlobili na někoho, že vysílá o tom, o čem novináři vysílali. To jsem zaznamenal. Ano, pak třeba, nevím, předtím Mikýř pozval Shopaholic Adele, udělal s ní rozhovor, měl to obrovský čísla, tak byl kritizovaný prostě, že... A tak dále. Jako každý, ne každý, ale jako občas se stane, že nějaký tvůrce udělá nějaký přešlap. Vy jste na YouTube dlouho, nějaký žádnej zásadní velký přešlap jste neměli. Začal bych tím, že my nikdy v podstatě neděláme aktuální témata. Jakože my točíme o trdelnicích, o věcech, o kterých jako vlastně teď to řeknu, ale jako nikoho moc nezajímá ty věci, které my točíme. Jako koho zajímá fucking Orloj? Ten, kdyby zítra zmizel, tak si toho všimnou za měsíc lidí. Takže jako my nemáme do čeho jít, kde jít do nějakého kleše. Ve finále ta Sparta opravdu byla největší kleš, protože si toho všimli Spartěni a Slávisti, že jsme tam jako šli to natočit. Že? Kdyby jsme to natočili v Honest Guideu, tak si toho nikdo nevšimne. Což je další věc. My jsme tak dlouho dělali Honest Guide a nedělali jsme ty český videa, že jsme si opravdu mohli v uvozovkách dělat, co jsme chtěli, protože to tak nějak jako míjelo český publikum. Funguje v komunikaci s Honzou něco, že, nevím, osloví vás nějaká firma, která po vás chce PR a vy si říkáte reklamu. To... Reklamu, ne PR, no. Reklamu, ano. No, tak oni to dělají v rámci nějaký PR kampaně, dobře. Že jo. Vy říkáte, tohle ne, tohle nechceme. No jasně. Tak jak to funguje? Každý z vás rovnou ví, anebo někdo třeba s něčím přichází a... Se vším přichází Honza. Honza je ten, který tohle jako řeší komunikuje. A má na starost, komunikuje všechno. A asi si vždycky řekne, jestli nám to dává smysl nebo ne. A asi tak jako dopředu tušíme a víme, no. Jakože neděláme, nevím, investiční věci, protože tomu nerozumíme, neděláme... Tak tvrdý alkohol třeba, že mně to přijde, že tam už je pro mě nějaká hranice. Nebo... Konkrétní třeba restaurace jsme si řekli, že nebudeme dělat, jakože neděláme prostě tady tohle jedno, protože by to bylo divný, tak to nějaké nastavení. A funguje to tak, že třeba restaurace se chce zpropagovat a pozve vás, zaplatí vám peníze? Tak jasně, to je nejlepší na tom Instagramu, ne? Tak to by mě musí chodit. Za 4 storíčka, 2 posty, 1 reels vám nabízíme 2000 korun voucher do naší restaurace. A píšete třeba restaurace, kterou jsme 4x ukázali v našich videích. Tak to vždycky mám chuť napsat těm lidem do té restaurace a říct, vy tady zaměstnáváte někoho, kdo jako nejenže pálí vaše peníze úplně zbytečně, ale ještě vám podle mě fakt jako kazí jméno a přístup, protože tenhle ten jako vesnicko-humpolácký marketing, kdy vy tady obepisujete lidi a říkáte jim tady, dáme ti zadarmo jídlo, když jako to vyfotíš na svůj Instagram, mi prostě přijde hrozně hloupý. A fakt tohle konkrétně případ jedné restaurace, kterou jsme několikrát ukázali, nebo historicky chcí dál ukazovat a stejně jako od nich přijde takovýhle, a to není od nich, že je to od nějaký agentury, kterou oni mají a ani netušejí, co vlastně za ně dělá. No ale ty YouTube, teda ty influencerky, oni chodí za voucher propagovat jasně, restaurace, jasně. Takže jako tobě to přijde absurdní, ale... Chápu, no. Rozumím. Jaká nabídka vám musí přijít, abyste tam do té restaurace šli natáčet? No to právě neděláme, že jo. To, my jsme, jako neukazujeme ty konkrétní podniky v Honest Guideu, protože potom by to nedávalo smysl. To znamená, to partnerství tam je buď s nějakou značkou, která s tím nekoliduje, to znamená, ve chvíli, kdy propaguju jako VPNku, tak ta nekoliduje s tím, kde je v Praze nejlepší zmrzlina. Nebo když propaguju, co jsem teď propagoval, Revolut. Jasně, Revolut, děkuju. Tak to taky jako nekoliduje prostě s tím, kde je v Praze nejlepší výhled, nebo kde v Praze mají nejlepší steak, nebo kde mají nejlepší kafe. Ve chvíli, kdyby se prostě vozval tamhle ta burgerárna a řekl, jako vy tady natočte o nás, že je nejlepší burger, tak to bych neudělal. Dává to smysl. Ano, mě zajímá, jestli takové nabídky berete nebo ne. Ne, na ty konkrétně ne. Prostě ve chvíli, kdy se ozve město Brno a řekne, my máme novýho průvodce, který je tady po restauracích, kterými jsme vybrali a chtěli bychom toho průvodce ukázat, ať se ho co nejvíc lidí vezme, natočíte nám o tom video, tak mu řekneme s radostí, jdeme to natočit, najdeme si, a to je další věc, že
případě těchto spoluprácí to, jako musím říct, zatím funguje vždycky famózně a skvěle, že to je vždycky nějaká kombinace těch typů v případě těch měst. A konkrétně s Brnem to vždycky fungovalo skvěle. Tam vás platil ten průvodce, ten knižní? Ne, knižní, to bylo přímo město Brno. A to jsme dělali přímo pro Brno a bylo to skvělý a mají mimochodem jako nejlepší ty průvodce, který oni si sami tisknou a dávají. Kdybyste, nebo kdybyste někdy jela do Brna, tak si je tam určitě vemte na infocentru, jsou fakt nádherný. Jako skvělý, skvěle to dělají. K Brnu se ještě dostaneme. To budu rád. Pojďme zafilozofovat, proč... To jsme teď nedělali? Proč... Proč si myslíš, jaký je důvod vlastně, že tvůrci na YouTube častokrát vlastně vezmou nějakou spolupráci, která není úplně jako z etického hlediska v pořádku, nebo dělají něco pro čísla. Myslíš si, že tam hlavní roli hrajou pak peníze, jakože chtějí vydělat peníze, a ne, díky kterým prostě začínají jako ignorovat nějaký jako etický záležitost? Asi určitě. Tak peníze. To, tak to lidi dělají v reklamě běžně? Ne. To asi nemá, jako ten společný jmenovatel tady není YouTube a reklama, ale jako člověk a reklama, ne? Nebo ne? Ne, jako já se ptám na to, proč se jako... Proč se vyhrotí nějaký tvůrce? Jako, myslíš si, jeho důvod jsou vždycky jako vydělat prachy? Ty už taky používáš termíny, kterým očividně nerozumím. Co znamená, že se vyhrotí tvůrce? No, že udělá nějakou kauzu prostě zbytečně. Bysme asi musela dávat konkrétně nějaký příklad. No, jestli někdo propaguje něco, co je morálně špatně, tak to je ale jeho přece boj. A jestli ty máš pocit, že my jsme něco takového dělali, tak to mi asi řekni, ať vím. Jestli někam takovým míříš, ne? Proto se tě na to jako ptám, proč to někdo udělá, proč... A proč by to neudělal? To je jeho jako... Hraje vztah k penězům? To, hele, teď fakt, já vím, že to zní divně, ale na to bych řekl, to se přece musíš zeptat jeho. No tak u tebe hraje vztah k penězům tady v těch věcech? Nejsem úplně fanoušek peněz, takže nevím. V jakém slova smyslu nejsi fanoušek peněz? No, štěstí si za ně nekoupíš. Jako. Dobře, k penězům se ještě dostaneme. Super, tak to mám jako pak radost. Velký jako téma. Já jsem teďkon viděla úplně šílený biják, strašně špatný, Beekeeper se to jmenovalo. Včelář asi je. A s tím Jasonem Stathamem, nevím, jak se to vyslovuje. A ten film začíná pod vodem na takovou starou babičku, kde jí vyskakuje jako alarm v počítači. A že vlastně její počítač je zavirovaný, že má zavolat na nějakou linku. A ty jsi říkal, že to je v nějakém rozhovoru, že to je populární podvod v Americe. Jo, to je obrovský. Mě by zajímalo, jak to funguje, jestli třeba vznikají nějaké podvody třeba tam, na západě, a pak potom k nám, anebo je to vždycky autentický pro to dané prostředí? Určitě vznikají v tom prostředí, kde máš jako víc obětí, to znamená vytvářet podvod pro Českou republiku je téměř nesmyslný, protože nás je tady 8 milionů myšleno těch aktivních, který můžeš o něco obrat, možná o něco víc. Takže jako naučit call centrum česky, aby obvolávali 8 milionů lidí, nedává moc smysl versus Amerika, Spojené království, Austrálie, Nový Zéland, Kanada, kdy najednou ta angličtina ti zasáhne mnohem víc lidí. Ale ano, dneska už to pak je třeba jednodušší skrz jako robokoly, kdy ten hlas, že ho může být přednahraný, přednastavený, tak se tyhle ty věci přinášejí i sem. Na to je jako samozřejmě skvělý odborník, a ty si s ním předpokládám dělala rozhovor, Jirka Budíšek, který by tohle to dokázal jako líp vysvětlit. No. A jestli je nějaký specifický, přemýšlím jenom pro nějaký jeden trh, nic moc mě nenapadá. A ten podvod s tím zavěrovaným počítačem, ten funguje i u nás? Jo, určitě, určitě. Já jsem hodně často se teď setkávám s tím, máme vaše nahaté fotky, pošlete peníze, což jako, já chápu, že na ty lidi to musí fungovat. Jo. Musí to být nepříjemné, když ti někdo řekne, mám tvoji nahatou fotku a teď ji rozešlu tvým známým a to. A já většinou teď těm lidem říkám, hele, a co bys dělal ty, kdyby ti někdo poslal jako nahatou fotku tvýho kolegy, když to je úplně jedno, stejně bys mu to neřekl. Jakože mě vždycky na tom vadí ten model toho vydírání, že ty lidi se vlastně vůbec by nechali vydírat. Vždycky říkám, jako ukažte tomu, a on to ani není žádný podvodník, je to nějaký jako
automat, který rozdílá tyhle věci, ale vlastně nenechat se kdykoliv nikdy nikým vydírat. Často je to s dětma taky, jo, kdy oni si posílají, že jo, teď se nechci pouštět úplně do jako tenkýho, na tenkej led, ale vím, jak to je složitý, když si posílají ty nahý fotky a pak přesně, že jo, kluk napíše tý holce, já zveřejním ty tvoje fotky, jestli mi nepošleš další a tohle. Tak to je ten moment toho vydírání je odporný. No. Nedělejte to. No já ti řeknu, jako co já radím těm dětem, jako, ale to ti neřeknu na kameru, že jo. No jim řekám, ať se fotí bez obličejů, protože stejně se budou fotit, že? Jako ty nemůžeš těm dětem zabránit, aby stejně to budou dělat. A když jim my dospělí budeme říkat, jako neposílejte si mezi, stejně to budou dělat. Stejně to budou dělat. Ale to bylo, myslím si, že v seriálu Sexuální výchova, že to tam bylo, jako, že bez obličejů. Jo, říkají, jo, já jsem to slyšel i někde teď na rozhlase, jako. Ale potom to je hrozný, že jo? Ty jako předstoupíš před 16-letý puboše a řekneš, jo, prosím vás, pojďte se nahý jenom bez obličů, že jo? A všichni udělají, jako ty, co jim to říkáš? A říkám, no, říkám jim to, aby prostě jako nenastala ta situace, že potom oni budou nešťastní, když jim někdo bude vydírat, no. Ale to tam dáme, to je není nic. No, Eliška, otázka z Hero Hero. Eliška. Eliška se ptá, jaký je tvůj nejoblíbenější text od Čokovoko? Ha! Brno není New York. Brno i ryba smrdí druhý den od hlavy. Ještě co, ty Čokovoko je super. Jak to ví Eliška, že vůbec bych znal Eliška Čokovoko? Eliška je tvoje faninka. Eliška je moje faninka? Tyjo, tak ta poslala zdravím, hodně Eliška. Otázek. Jej, doma ne. Heleď, u té hudby ty máš teda nějaký ty playlisty na Spotify, něco, co tam není. Máš nějaký oblíbený interprety do top 3 od Janka, doporučení? John Mayer, Jack Johnson a Daft Punk. Co robí Williams? Toho jsem teď hodně jel, ty. Wow, no tak protože jsem si pustil, ty krás. Vaše prdel je teď moje. No jasně, protože jsem si pustil dokument na Netflixu, kde pokérovaný Robí leží prostě polonahej v té posteli a pouští si tam ty videa. Tak potom jsem neodolal a pouštěl jsem si všechny jeho desky pořád dokola. A je to skvělý teda. Je to dobrý dokument. Je to hezký dokument, ale hlavně je to super hudba a on je... A jak na tebe působil? Entertainer. No tak je to entertainer, no. Mě nejvíc fascinovalo to, že... Že je v těch trenkách? To taky, že tam za ním občas jde ta dcera a on vždycky řekne, tohle bys neměla vidět a následuje tam nějaký největší drogový večírek na světě. Ale spíš mě překvapilo, jak i po tolika vystoupení člověk může být nervózní. Že i přesto, že dokola vystupuješ před zaplněnýma halama a... Že mu to nezevšednil, tak to jsem byl překvapený. Co nějaký typy tvoje... Myslíš, že už jsme ve fázi rozhovoru, kdy někdo dole do komentářů píše, že to je stojí za hovno? Ne. Já se hrozně snažím, aby to tak nebylo. Nebo ne, jako, aby to nevypadalo, že dělám nějakou snahu. Jako buď svůj. Já mám být v klidu, tak buď svůj. Se tím dobře. Jako já, kdybych se tím zabývala. Jo, žádný rozhovor. Já vím. Takže, což je taky můj plán jedno, nedělat žádný rozhovor. Přesně, ty. Já bych se šel podívat na střechu tady, to by bylo hezký. Ty. Paní nám to tady ukáže, ty. To by bylo fakt hezký. Ty. Já bych se dělal jenom kvůli kolegům, aby měli příjem. Gotický okna z roku 1970, ty jo. Kvůli kolegům, aby měli příjem. Ty. Vám za to platí, jo. Hele, dej mi ještě tipy na filmy a seriály. Její dama, ne. Tvoje oblíbený. Jako mám hledat to, co si neviděla, jo. Třeba včera jsem si pustil toho Navalnýho, jo? Den po jeho smrti. Uh-huh. Tak to jsem, to je fakt hustý. To jsem říkal, ještě jsme si to nepustili den před toho jeho smrtí, to by bylo ještě větší nálož. Uh-huh. Tak to je super, nebo jako skvěle natočen. Smysl pro tumor, výborný, Česká televize opět ukazuje, že je skvělá a že koncesionářské poplatky jdou správným směrem. A jinak nic neopadá. Mm-hmm. Jaký film? Já jsem naposledy viděl Barbie. Právě? Barbie? A co říkáš na Barbie? To je úplně absurdní, ne? Buďte feministky, nenechte se sežrat konzumem. Tady je nová Barbie, kterou si můžete koupit. Je to feministický film nebo antifeministický? Ani jedno. A bavilo tě to aspoň? Jo.
A vnímáš to, ten film, jako skrz svoji politickou identitu, nebo... Jestli ten film vnímám skrz svoji politickou identitu? No jasně. A jaká je moje politická identita? Já polovina lidí. Co to znamená? No právě, že do toho vstupuje nějakých jejich jako politicko-identický jako názor na svět. Já nevím, jak to popsat, ale přijde mi, že to dělá spousta lidí. Já jsem po dokoukání toho filmu jsem si řekl, že okamžitě potřebuji mít mikinu I'm just enough. Nerozumím asi té otázce, nebo řeknu radši jiný film, který jsem viděl, abych jí mohl změnit tu otázku. A určitě nějaký jiný film. Já mám rád dokumenty, těším se na Jeden svět, to je festival, který probíhá tady vždycky v Praze. Sympatický, který pořádá Člověk v tísni. Co jsem tak ještě viděl hezkýho, tyjo? Pojďme se vrátit k té Barbie. K té Barbie? Já tohle docela řeším. Já mám mámu takovou tu jako pravou feministku, jo, bych řekl. Co to znamená? Co to znamená pravá feministka? Jasně, to je nesmysl. No, byste si to nějak řešili, ten film s mámou? Já si nejsem jistý, jestli ho máma viděla. Já jsem ho řešil asi se svojí sestrou, s její dcerou a s mojí holkou. Mně přijde opravdu jako strašně zajímavý ten model, že si děláš z něčeho srandu a následně ale přesně to stejný děláš, že jo? Tak předpokládám, že to asi někdo řešil hlouběji, než jenom takhle povrchně, jako teď tady my dva. Ale to mně přišlo zvláštní. A teď nerozumím... Konzum, ten absolutní konzum toho, my vás teď od malička děti budeme prostě vám drtit do hlavy, že musíte si koupit tuhle tu věc, která má hodnotu korunu, ale my vám ji prodáme za $100. A ten film si z toho vlastně dělá srandu, říká ti, ne, tak to jako přece nemá být, ale ve finále ty vyjdeš z toho kina a chceš to. Tak to nebylo? Pochopil jsem to špatně? Viděl jsi vůbec ten film? Nepleteš si to s Oppenheimerem? Jakože ten film říká, že nemáš kupovat Barbie, ale ty si ji stejně koupíš? No, není to tak? Nevím, já jsem si ji nekoupila. Dobře. Ani jsem nešla do kina v růžovým oblečení. Jak máš velkou dceru? Ani moje dcera nechtěla Barbie. Nechtěla? Ne, po tom filmu. Já jsem právě po tom jednu kupoval. Svíjí na teři. A docela jsem čuměl, bo vyšel jsem tady asi tři hračkářství. Byl jsem v tom Hemlis, tyjo, to bylo. Barbie mě donutila i do Hemlis. To je strašný obchod. No a on už skončil naštěstí, no. A to je fakt strašný obchod. No a proč se zmiňoval tu mámu, pravou feministku v rámci toho filmu? Nevím. Přijde, že se feminismem teď tak jako všichni ohánějí a já mám, moje máma je takový OG, tak jí za to mám rád. Brečíš u filmu? Jo, naposled určitě furt brečím a nejvíc, když Toy Story 3, když ty hračky jedou dolů do toho spaloviště, tak to jsem brečel, když ve chvíli, kdy se chytí za ty ručičky. To jsem brečel strašně. A to už je dávno, ne? To už je dávno, no. Od té doby jsem očividně viděl jenom Barbie. to bych si musel vzpomenout, u čeho jsem plakal. A brečíš i mimo filmy? Jo, hodně. Jo? Mm-hmm. To je hezký. Hodně. A co tě tak jako dokáže? To jo, plno věcí. Rozdojemně. Jo, všechno možný. Když je něco hezkého a dojemného, to jo. Válka, láska, cokoliv. Jo, ne cokoliv. Válka a láska, nic mezi. Vy jste vstoupili na YouTube před 5 lety? Víc? No. 6, 7 možná. Aha. Vstoupili jste na YouTube. Entered the gate. Máš pocit, že od té doby se YouTube proměnil? Český YouTube? Jo, asi taky. Kam? Určitě k lepšímu. Není to vnímaný jako, že chlapeček v pokojíčku rozbaluje dárek a něco popisuje nebo hraje Minecraft. Myslím si, že lidi pochopili, že to je platforma už dneska řádově větší než jakákoliv televize, Ježkovy zraky. A že to je normální prostě součást toho, kde se koukáme na audiovizuální věci. Nějaká oblast, kde se to naopak zhoršilo? Facebook podle mě jako úplně upad do kytek, ne? Ne, myslím jako v rámci YouTube. V rámci YouTube? To nevím. Občas se stěžují tvůrci na nějakou jako... Cenzuru.
cenzuru? Kdo si stěžuje na cenzuru? YouTubeři. YouTubeři. Ty krásu. To je doruška s nima. Existuje podle tebe? Jestli neexistuje? No, tak samozřejmě jsou momenty, kdy YouTube staví svoje pravidla nad naše zákony. My se tím, s tím setkáváme ve chvíli, kdy jako zveřejňujeme nějaký obličeje a ty lidi řeknou, no to tam teda můj obličej nemůže být, a YouTube řekne, no asi tam nemůže být, nebo my nevíme, my říkáme, může být. Ono, když se na to samozřejmě podíváš z globálního hlediska, tak my jsme pro YouTube tady taková jako statistická chyba. Jo. Představ si, že by YouTube měl řešit stát Delaware, zvlášť v rámci Spojených států amerických. Ty to samozřejmě odkejváváš, asi chápeš, jak to jako myslím. A tohle zjištění, myslím, by pro plno lidí bylo jako jak jako, že jsme tady statistická chyba? No vlastně jsme. Takže pro ně zaobírat se nějakýma tady jednotlivýma problémama může vyústit v to, že si to pak nějaká tvůrkyně nebo tvůrce tady přebere, jako oni mě cenzurujou. Ne, oni tě necenzurujou, oni s tebou prostě jenom si nechtějí zatěžovat na díl, než je půl minuta času nějakého člověka, který ten problém řešil. No. Já si taky nemyslím, že jako YouTube cenzuruje. Jako já občas mám žlutý dolar, ale vím přesně, jasně, jako kvůli čemu, že to není cenzura, jasně, ale regulace kvůli malým divákům. Jasně, anebo a řeší ty problémy zjednodušeně. To je samozřejmě rozdíl, a ano, když jsme byli v Seznamu, tak tam ten rozdíl byl, že Seznam by do nějakého sporu vlastně šel. Jo. Ten Seznam jako stál si tady sám, jako dům, nebo nejen Seznam, ale jakákoliv jiná televize nebo jakýkoliv jiný médium, když ti přijde prostě předžalobka od tady nějakého zlodějčka, tak samozřejmě právní oddělení televize Prima řekne, no to je v pohodě, tak ať se jde soudit, že jo. Ale YouTube může říct, jo aha, no tak jako jasně, on říká, že tam je vidět, no my ho tady vidíme, tak tomu youtuberovi řekneme, ať ho zamaže, ne? Teď přece, co tam máme řešit? My už jsme, Janko, hodně témat probrali právě v tom Heroes Talku. A v rámci třeba vaší tvorby, protože ty jsi tam byl s Honzou v tom Heroes Talku. Takže já jsem se snažila ten rozhovor koncipovat, aby to bylo víc o tobě, ne jako o vaší tvorbě. Nevím, jestli se mi to podaří, ale můžeme to zkusit. Máte video z Ukrajiny, reportáž. A tam je komentář, Janku, vy jste strašně dobře vychovaný kluk. Ne. Pod tím videem. Já tipuju, že tvoje rodiče pracující v České televizi neměli části moc vychovat. Ne, měli. Tak zajímalo by mě, jak ty hodnotíš svoji výchovu. Myslím, že jsem tenhle komentář taky četl, tak mě potěšil. Jo, doufám, že jsem snad vychovaný svýma rodičima jako v pořádku. Určitě měli čas mě vychovávat, máma hlavně. Já? O který se prohlásil, že je pravá feministka. Židovská, pozor. To není sranda, takováhle kombinace. Na to jen tak nenarazíš. Ale a je to po případě to téma, který by se řešil na ty terapii? Ne. Ne. S maminkou mám skvělý vztah. No mimochodem, pracuje na Fildě, ten den měla dovolenou. Ty. Utekla Hrubníkovi z lopaty. Ty. To nikam to nevystřihuj do rýlu, hlavně prosím tě. Vůbec se rozsvítily očička. Co tam dělá? Pracovala tam na germánských studiích, i přesto, že nemluví německy. A už tam skončila. Tak učila? Ne, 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 neučila. Někde na nějaký, nějakou asistentku tam dělá. Jsem se jenom tak, no a jak tě teda dobře vychovávala? Jsou nějaký jako, teď ta výchova děti se hodně řeší, já mám sama dvě děti, tak taky to řeším. Tyjo, to těžko mám posuzovat přece výchovu mých rodičů. Myslím, že nějakou snad slušnost a úctu mám. Ty komu? Doufám. Tak k lidem. K autům a k sochám. K lidem, k okolí, ne? Ještě něco? Jako, vzpomeneš si nějaké konkrétní věci? Asi mě vedli k čestnosti a k, nevím, k spravedlnosti a to je určitě. To je hezký. Působíš jako slušný kluk. Děláš slušňáček debílek. Pozor, ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Být slušný neznamená být debil. Být slušný znamená být slušný. Říkáš svým dětem, jo? Ale častokrát to nevím, co to znamená být slušný. Nebýt neslušný. Děláš i něco neslušného?
Tak určitě. Jasně, někdy jsem určitě hrubej a mluvím prostě často. A tak. Já jsem si všimla, že ty máš hodně faninek. Jo. Fakt? Jak tě se napadlo? No tak čtu komentáře. Četla jsem komentáře pod vašimi videama. A dokonce jedna faninka je i moje faninka. Takže. Chodí ti nabídky na rande? Ne, ale nedávno mě oslovila jedna slečna na ulici, to bylo sympatický. Pozval tě na rande? Pozval mě na rande. A co jsi na to řekl? Ne. Velice důrazně, protože jsem to pak vyprávěl doma svojí přítelkyni. Jsem říkal, holka mě pozvala na kafe, tak jsem řekl ne. A pak mi to bylo líto, že jsem to řekl moc ostře. Ale vím, kde pracuje, tak se tam vrátím a umluvím si, že jsem to řekl moc ostře. A jak tě pozvala na rande? Řekla, jestli s ním nezajdu na kafe. Mm-hmm. Ale zároveň řekla, že ví, že mám holku. Takže to možná nebylo pozvání na rande, ale jenom pozvání na kafe. Mm-hmm. A jak dlouho máš holku? Dlouho. Měžko, zraky. 5 let. Měžko. A neměl jste vztah na dálku nějakou dobu, ne? Protože já jsem měl pocit, že jsi říkal, že moje holka bydlí v New Jersey. V New Orleans bydlela holku. Takže měl jste vztah na dálku. Chvilku. Já jsem tam za ní dvakrát byl, takže to bylo asi, ona tam byla, no, 4 měsíce. Uh-huh. Takže na Instagram tě nechodí nabídky na rande? To nevím, to nečtu. Nečteš? Ne. A co si myslíš o tom, že holka první pozve na rande? Je to v pohodě? Proč by to nemělo být v pohodě? Tak má to nějaký svoje plusy a svoje minusy, ne? Já nevím, my jsme to třeba řešili s mými kamarády. No, mě to ještě úplně sci-fi, lidi, jako ježkový zraky. Proč by to měl, to má jako dělat kluk, jo? Ne, že to má jako... Aspoň mám téma pro moji mámu feministku, který si mě příště proberu, tohle to mě zajímá. Má to určitě, jako samozřejmě, holka může pozvat na rande, jakože to je jako, to je 100%. Ale my jsme řešili takové jako shadow zónu. Shadow zónu. Že častým argumentem byla, že když kluk není schopný se jakoby, že je už tam nějaký jako energie a napětí v tom vztahu. A že ten chlap není schopný tě pozvat na rande. A že to musíš udělat ty. Jako už, že když už si lidi jako znají a tak. Že ta holka to vnímá častokrát tak, že ten vztah musí jakoby řídit ona. Že ona musí být vždycky ta první. A ona už prostě jako mi nechce mít vztah, kde ona je ta, jakože musí otevírat nějaký téma první. Takže ona už čeká pak na aktivitu od toho chlapa a říká si, že když ta aktivita od toho chlapa nepřijde, tak to prostě v tom to jako... Víš, jakože samozřejmě, jakože mě ani nenapadne jako řešit, jako dobře, tak proč bych já nemohla pozvat kluka na rande nebo na kafe, ale už párkrát právě jsem měla ten protiargument od těch holek, že to jako pak budu celý jako řídit já ten vztah. Co si o tom myslíš, o tom argumentu? Takhle si myslím, že to nefunguje. Na druhou stranu jsem dlouho nerandil, takže nevím, jak tohle to probíhá. Ale myslím si, že může jak žena, tak muž udělat první krok, nebo i ten poslední. Tak zeptej se mámy, co se... Zeptám se mámy, prosím, jdem ti vědět. Ty teda máš vztah 5 let, takže tam máme trošku bulvárek v tom rozhovoru taky. Bulvárek, jo. Kdo koho zbalil? Já jsem zbalil Elišku. Jak? Prostě jsem jí uháněl asi, no. Uháněl? Uháněl, no. Já jsem prostě jí jako naháněl, no, nevím, jak se to říká. A jak dlouho? Jak dlouho? Chvilku. Měsíc? Pár měsíců. Rok? Pár měsíců. V podstatě doteď ona neví, že spolu chodíme. Je zavřena ve sklepě. To bych ji neudělal. A pozval si teda i první tím pádem na rande na kafe. Určitě. Dobře. Tak když máš tak dlouho o přítelkyni, tak asi už si přemýšlel o tématu svatba, jestli jako... Já ne, ale ona jo. Ha ha ha!
to je jedno, kdo s tím přijde. Přesně. Tak myslíš si, že svatba je něco, co jako je jako, jak to je nerelevantní, ale legitimní, legitimní. Je svatba legitimní v roce 2020? Je svatba legitimní? Ne. Jsem vždycky měl rád, tak ví to. Kdo to říkal ten vtip, že je proti svatbě, jako proti sňatkům gejů, že jo? Říkal, jak to můžeš říct? No já jsem proti sňatků všech. To je úplně nesmysl, že? Tak to bych souhlasil. Jo, takže je to nesmysl. Ne, ježkový zraky, ne. Pro někoho to je smysl? Pro tebe. Já nechci se do tohohle tebe úplně pouštět. Jak myslíš si, že je OK prostě s někým být a nemít svatbu? Proč ne? To je srandovní. Mě vždycky ty debaty o té svatbě kluků nebo holek, jestli jim to jako dovolíme. Říkal, co to jako je? Jakože dovolíme ženám řídit? Dovolíme mužům chodit po chodníku? Jakože to je úplně jenom vůbec, že si jako tu otázku položíš. Mě dokázalo přivést k takový zuřivosti, že to je nepopsatelný. A přesně jako, že když někdo řekne, tak to vždycky bylo. Nic nikdy tak nebylo. Všechno, co je kolem nás, jsme vymysleli my. Jenom to, že vychází to slunce, možná je jako nějak daný, ale nic jiného tak není. Takže vždycky, když nějaký člověk říkal, ta rodina prostě je muž, žena a děti, tak jsem si říkal, ty seš takový dement, že to ani není možné. Jako dovolíme ve smyslu, jako že my dovolíme jako stejno pohlaví. My tady prostě, my možná, jako to jsem si říkal, to je neuvěřitelný. A vlastně vždycky je mi jako trošku stydno, že to jsou ty lidi, teď teda možná se, omlouvám se, že až příliš neodávám svůj názor, ale že vůbec takový lidi jako jsou schopní někde sedět a oni rozhodou i o jiných zákonech, než je tenhle. O nějakých třeba, který denně ovlivňují můj život. Já řeknu, jak já můžu důvěřovat tomuhle člověkovi, že hlasuje pro nějaký zákon, když on reálně je schopný uvažovat o tom, že jako, no ty, a já nevím, jestli by dva chlapy jako mohli vychovávat dítě, víš? Řeknu, a tebe se na to nikdo nemá ptát, ty debile, jako. No to jsou tady prostě jiný lidi, kteří to umějí posoudit, kteří to asi posuzují každý den a někde řeší, jestli někdo může nebo nemůže vychovávat dítě. Tak to mě vždycky bylo líto. Mm-hmm. Mě vychovaly taky dvě ženský. Fakt? No je to vidět. Tak nic, beru všechno zpátky. Bohužel ne. Já občas tohle občas lidem řeknu, ono je to hrozně vykolejí. Což je docela, někdo mi řekl, no to víte, no, to prostě Češi, že jo. A já jsem řekl, aha, no ale já nejsem Čech. Fakt jo, aha, no tak to pardon. A jsou najednou z toho zmatený. No. A co si? Ne, asi jsem Čech, jako, tak je to jedno, můžu říct, že jsem třeba Maďar, a nikdo to asi nepozná. Ty bydlíš s mámou? Mám hypotéku, kdo nemá hypotéku? Jan Kraus říká, cítíš se nesvobodně? Ne, Česká republika je ráj. No. Zaplatili dobře město Brno? Dobrá výmluva, budu povídat navíc věcí. Co si myslíš o smyslu života? To nevím, to řeší Honza. Zrušil bych tu pozici, že by je úplně zbytečná. Tam někdo dal bombu, my se potkali na tý dovolení. Okupas? Okupas. Co je okupas? My tady jsou na to lidi hodně hákliví, že? Na to je takový... Na majetek. Na majetek, to podle mě, kdyby to lidi jako opravdu věděli, tak možná i takový ty lidi, co si myslí, že jsou pravičáci, tak to by čuměli. Jsi tak prohlídla, co mám na sobě, viď? Máš toho Brookyho, který jako dělá něco dobře a ty kopíruješ to, co dělá on, že? Tak to já mám za Honzou. Přesně ten jediný moment v té Barceloně, kdy jsem ani na vteřinu nemyslel na svoji peněženku, na svůj batoh, na svůj foťák. Důležitý je nikdy jako netrestat tu oběť, nebo nezlobit se na tu oběť. Kolenovrt, to jsi nikdy neslyšela. Byl Robin Hood dobrý člověk? Asi nemám rád tohle škatulkování. Levičák jezdí tramvají a pravičák jezdí autem. Jak moc ve vás rezonuje židovství? Se vrátila s Osvětimi, ona. Je tam datum transportu a většinou datum smrti. Jsi frajer? Ne, ještě nepotřebuji. Neumíš? No, pustím se to na HBO, to prý je všechny série. Díky za rozhovor. Já moc děkuju tobě.